Zdravím vás, jak se máte? A mám takovou otázku pro vás. Jak často jste se dostali do stavu, kdy jste si na nový rok řekli nějaký předsevzetí a potom si zjistili po pár měsících, že je to pryč a že jste většinu toho třeba úplně odložili nebo zapomněli? A jak často se vám stalo, že to nemuselo být ani na Silvestra, že to mohlo být během roku, že vlastně jste chtěli udělat nějakou změnu, měli jste nějaký motiv, inspiraci, něco vás k tomu vedlo a pak jste zjistili, že třeba za měsíc, za dva v podstatě už je to pryč a že nějakým způsobem to vyprchalo. Nebo jak často jste zkoušeli udržet nějakou motivaci delší dobu, ale vlastně najednou jste se ráno probudili a nechtělo se vám a byli jste taky rozlenivělí. Tohle to je něco, co určitě v tom nejste sami a spousta lidí tohle zažívá. Já sám vlastně jsem se dostal xkrát v životě do situace, kdy jsem stál před nějakým důležitým rozhodnutím, před změnou, kdy jsem věděl sám uvnitř v sobě, že je potřeba udělat změnu a teď jsem čerpal nebo hledal ten správný motiv k tomu, abych to udělal, protože ono všechno v podstatě vyplývá z toho, jaký máme, jakým těm věcem dáme motiv, jakým dáme význam. Když dáme správný význam těm věcem, který chceme udělat, tak potom to všechno jde nějakým způsobem samo. Určitě jste zažili, že jste dostali nějaký impuls, nebo že se vám něco v životě stalo, co jste považovali za důležitý a najednou ty věci, které jste odkládali léta, nebo měsíce, nebo alespoň týdny, tak najednou to šlo úplně samo, měl jste úplně jinou věc. Já sám jsem minulý rok se dostal do stavu, kdy jsem si říkal, že bych chtěl trošičku schodit, že bych chtěl zlepšit svoji fyzičku, ale chodím cvičit, chodím běhat, chodím na lezení prostě a tak dále, ale nebyl jsem schopen se dostat takovému tomu většímu zlomu. A najednou jsme byli do Nepálu a já jsem si říkal, tohle je to dobrý místo a udělám tady ten zlom, udělám tady tu čáru. A nebylo to jenom o tom Nepálu, ale bylo to hlavně po tom, co jsem udělal, až jsme se vrátili, ale přineslo to změnu. Schodil jsem 9 kilo a začal jsem ještě víc sportovat, vlastně začal jsem být víc aktivnější v tomhle a nějakým způsobem se to snažím udržet, nebo spíš, aby se to stalo součástí mýho každodenního života. A tohle to je přesně o tom. Já jsem dneska chtěl vlastně s vámi mluvit o tom, že když děláme změnu, tak my potřebujeme mít za A perfektní motiv uvnitř sami v sobě a potom potřebujeme vytvořit takovou tu konzistenci. Potřebujeme si udržet v hlavě ten důvod, protože když děláme změnu, tak většinou jdeme dolů, nahoru a někdy vlastně, když jsme v těch propadech, tak vlastně to velice často ztrácíme. A ztrácíme takový to zaměření se, takový to, proč to vlastně dělám, proč jsem se do toho pustil, nebo nestačí už tohleto, nebo nestačí už to takhle, jak to mám, nebo nebuď blázen a tak dále, tak dále, tak dále. A já se už 15 let zabývám profesionální práci s lidma, dělám koučování, dělám Reconnective Healing, Reconnection a děláme workshopy, za pár dní odjíždíme na Sri Lanku, na náš workshop objevte na první té své vlastní sny. A já jsem si říkal, že bych chtěl věnovat vlastně se v životě tomu, abych dával lidem možnost jít společně někam dál. To znamená, není to jenom o té individuální práci nás samotných, ale velice důležitá je často i ta komunita. Je ta komunita těch lidí, se kterýma se do těch věcí pouštíme. A já jsem viděl kolikrát změny u lidí, kteří vlastně řekli, jenom proto, že jsem byl součástí té skupiny, jenom proto, že jsem měl někoho, o kom jsem věděl, že dělá ty samé věci, že se zaměřuje na ty samé věci, tak nám to nějakým způsobem pomáhá. Takže je to ta komunita lidí a obecně to prostředí, ve kterém se nacházíme, protože to nás může buď posouvat nahoru, motivovat, anebo nás naopak může táhnout dolů. A to je jedna věc. A druhá věc je ta filozofie, nebo ty věci, které se učíme. Takže my pořád směřujeme k nějakému růstu. Naše jedna z základních potřeb, nebo z jedna z potřeb, kterou máme jako člověk, a kterou když nenaplníme, tak se necítíme vlastně šťastně, necítíme se naplněný, tak je růst a sdílet vlastně s dalšíma lidma. Takže ono vlastně k tomu směřujeme tak trošku přirozeně. A já jsem se zamýšlel nad tím, co tenhle rok udělat jakoby jinak a jakým způsobem to posunout i dál. A já jsem minulý rok hodně spolupracoval a hodně jsem se učil od Tonyho Robince a jeho týmu. A to mě posunulo hodně dopředu, protože jsem začal potkávat nový lidi, začal jsem vidět nové možnosti a sám jsem se naučil spoustu věcí, co se týká psychologie, koučování a tak dále, tak dále, tak dále. Přišel jsem to k svojí už 15-letý praxi koučování a
říkal jsem si, že by bylo potřeba obměnit i nějaký programy, nějaký věci, které děláme. Takže já bych vás chtěl tenhle rok pozvat do věcí, do kterých jsme se pustili, a který vlastně si myslím, že budou znamenat určitý zlom, v podstatě nás vezmou dál do nějaký další roviny. A kromě toho, že děláme cestovní věci, že jezdíme na Srí Lanku dělat objekty, naplňte své vlastní sny, a v tom asi budeme pokračovat i příští rok, tak pro tenhle ten rok jsem připravil Japonsko. Japonsko je skvělá země, do které já se chystám už hrozně dlouho, a každý, kdo byl v Japonsku, tak říká, že je to opravdu jako úplně nový cestovní zážitek. Takže Japonsko, cesta zenu a cesta čaje, protože v Japonsku je umění prakticky cokoliv. Japonsko je obrovský kontrast mezi starou tradiční kulturou a mezi tím moderním. A to si myslím, že je perfektní místo pro to udělat tam zajímavý kurz spojený s cestováním. Na rok 2021 připravuju cestu, kterou už začínáme připravovat teďka, protože bude rozsáhlejší, a to je na Fidži. No, je to vlastně na druhý konec planety, je to za Austrálií, a musím říct, že to je pohádkový svět, do kterého já sám se hrozně moc těším. Jedna z důležitých spoluprácí, kterou jsem začal navazovat na konci minulého roku, je vlastně s mým dlouholetým kamarádem ze Švýcarska, je to coach, jmenuje se Lukas Tobler, a my jsme spolu mluvili o spolupráci 4 roky. On mě uhání už nějakou dobu, prostě už několik let, mi říká, že jsme měli něco společně udělat. A my jsme teprve na konci minulého roku si řekli, OK, jdeme do toho, teď je ten správný čas. A začali jsme dávat dohromady vlastně roční mastermind. Je to high level mastermind, bude to v angličtině pouze. A bude to na celý rok vlastně pro určitou skupinu lidí. Není to úplně pro každýho. Není to úplně pro každýho tím zaměřením, protože je potřeba fakt se do toho ponořit a chceme jenom lidi, kteří to myslejí se sebou fakt vážně. A ta skupina bude mít maximálně 12-15 lidí a budou to takový 3 setkání v jednom roce a vždycky na 3-5 dní vlastně. První setkání bude na Fidži, druhý bude v Paříži a třetí na konci bude v Japonsku. Ten konec speciálně je pro mě o tom, že v Japonsku totiž my u nás, když vaříme čaj, tak ho uvaříme za 5-10 minut. V Japonsku to vaří několik hodin a udělali z toho obřad, udělali z toho rituál, udělali z toho vlastně učení, udělali z toho cestu. A to je něco, kam jsme se po tom roce vlastně s těma lidma chtěli dostat. Je to mastermind, který součástí budou i různý Zoom cally, budou různý koučování prostě, ale bude to skupina, která je připravena na sobě něco dělat celoročně a udělat obrovský, ale myslím obrovský skok dopředu v tom, jak žije a jak dělá věci. Takže tohle je jedna z věcí. A potom připravujeme takové ty klasické věci, které se osvědčily a které lidi mají rádi, a to je kurz instruktorů v červenci. Takže máme vlastně kurz, kam jdeme za chvíli, za pár dní jdeme na Srí Lanku, na objevte a naplňte své vlastní sny. A my máme v podstatě tým instruktorů, který ten kurz s náma učí nebo společně učí. A my vlastně připravujeme na tenhle rok samozřejmě další pokračování toho kurzu, který bude mimo Prahu a bude velice intenzivní. Bude to asi na 5-6 dní. A potom jedna z věcí, kterou jsem nastartoval na konci minulého roku, je elitní koučovací skupina. A to je vlastně 10 lidí, kteří se rozhodli, že by chtěli se věnovat koučování na profesionální úrovni a že by chtěli vlastně to dělat způsobem, který pomůže zvednout úroveň koučování v České republice, myslím osobního koučování. A je to něco, co vychází ze Strategic Intervention Coaching, vlastně od Tonyho Robbinse a Covey Madanes. A je to něco, co učím já, je to skupina, která je zase nějakým způsobem vybraná, který se rozhodli, že vlastně v tom chtějí udělat veliký kus, a je to hodně o učení. Je to hodně o učení, je to hodně o praxi, je tam certifikace a my teďka jsme někde v nějaký třetině vlastně práce s tou skupinou. A na příští rok na říjen připravuju otevření další skupiny, protože je to oblast, kterou bych chtěl rozvíjet a více jí věnovat a více s ní pracovat. Takže tohle je jenom pár věcí. A ostatní mrkněte vlastně na ty stránky tady dole, na ten link, který tady je. A těším se na to, že si spolu dáme nějakých pár zajímavých věcí, ať už jsou to malé přednášky prostě na večer jenom, ať už jsou to setkání v rámci nějakých online věcí, online kurzů, kterých taky děláme teďka hodně. A nebo ať je to nějaká cesta někam dál, ať už na druhý konec planety, anebo i tady v Čechách. Takže těším se na vás. Jsem nadšený, že s váma můžu komunikovat, že můžu někam posouvat ty programy, že vás to zajímá.
Jsem moc rád za e-maily, které mi posíláte a za reakce, které dostávám i na Facebooku i obecně i další. A moc rád se s váma uvidím na nějakých živých nebo onlineových akcích. Mějte se krásně a váš rok 2020 je fakt super.